Čiže já jsem se neček 11 GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry The Sims 4 a dneska si ukážeme nové herní rozšíření Upíři V minulém díle jste viděli. 25 000 nás zbyde, myslím, že to mám dobře zvolený, OK, jdeme na to. A nebo víte, co by možná bylo chytřejší? To si myslím, že by bylo mnohem chytřejší. Nemusíme to dávat nutně tam, kde je to v okno. Ale můžeme to klidně a v pohodě dát sem, že jo? A tu televizi dáme sem. To je asi moc vysoko. No, dáme ji sem takhle. Jo, no, počkej, ale. A... Jo. Lepší. No, to by šlo. Minule jsme se přestěhovali tadyhle do bytu. Řekli jsme si, že je čas na takovou pořádnou změnu, takže jsme se rozhodli pro nastěhování se do bytu a tak nějak jsme to trošku vybavovali. Ještě to nemáme úplně dovybavený, každopádně dneska se budeme v tomhle díle hlavně soustředit na to, aby jsme si ukázali ty novinky tady toho herního rozšíření. Eee, byl mi udělen klíč ještě s předběžným přístupem, takže díky tomu máte tento let ještě před vydáním toho herního rozšíření, takže super. Tak jo, takže jsme tady dle. Jo, tak to v momentálním stavu takhle vypadá ten byt, ale jako ještě tam hodně prázdného prostoru a tak dále a tak dále a jako spoustu věcí tam ještě určitě přidáme. Oni tady v tom rozšíření samozřejmě, co tady přidali, tak jako logicky upíry, jak už z názvu vyplývá, to si určitě ukážeme. A potom i docela dost nábytku mi přišlo aspoň, protože jsem se na to už trošičku tak nějak díval. Tadyhle tady herní balíček upíři, tak tady si můžete všimnout, můžet že docela dost nábytku tady přidali. A hlavně takový ty, tady z toho by se dal postavit pomalu nějaký prostě zámek nebo něco takový, protože tady takový velký uh, různý lustry a tak dále, vlastně v jednom takovém, řekněme, do zámku, paláco, něco, tady tam to je i použitý, takže to, se, to se na to taky můžeme podívat, protože tam je i přidaný nový sousedství, kam se teď hned vydáme. A ještě než uh, budeme pokračovat dál, tak chci zrovna říct to, že tady přidali uh, jako novou možnost, že tady už jsou konečně batola. ano, v normální ve free updateu to přijeli, takže pokud si updatenete hru, tak byste to tam měli mít, pokud vlastníte The Sims 4. Určitě potom v následujících nějakých dílech uděláme to, aby byla s naším Matějem měli nějaké dítě. No a potom se samozřejmě podíváme i na to, co tam přijeli u těch batolet. OK, tak jo, myslím, že tam přijeli nějaký nový nábytek s nimi související nebo něco takového. Dobře, já jsem si říkal, že by bylo možná dobrý zkusit udělat uh, s Belly upírku, protože proč ne? S Matěje jsem úplně nechtěl dělat upíra, ale s Belly proč ne? <laughs> OK, tak se tam s ní rovnou vydáme do toho nového sousedství. OK. Takže půjdeme cestovat. Dobře. Tady uh, tadyhle je to nový sousedství a jo, tohle je to naše sousedství, jasně, a tadyhle je to nový. Forgotten Hollow, hello, OK. Jdeme tam. Můžete se všimnout, že je poměrně malý to uh, celkově tohle sousedství, ale tak je to jenom herní balíček, není to to. Není to žádný uh, normální datadisk. Data je tady jedna rodina, to jsou předpokládám upíři. A pak je tady nějaký pozemek, nějaký pozemek, to jsou dva baráky, a tady je volný pozemek ještě. Zatáčka u jeskyně, OK. A potom je tady uh, nějaký hrabě, tak tam se podíváme, protože tam to vypadá docela zajímavě. Tak jo, tak po, tam budeme rovnou cestovat a budeme tam jenom sami s Belou tam budeme se podívat. Tam je právě vidět i nějaký ten nový nábytek a celkově co tam přidali, takže tam se musíme určitě podívat. A celkově docela mě zaujalo nad uh, to jako, jako jak to tady udělali, celkově ty upíry, protože je to docela promakaný. To si všechno ukážeme, OK. Tak jo, tak asi by bylo dobrý zazvonit, nebo zaklepat teda dobře, on zvonek nemá, to, to, to nemůže jako mít tady, tohle je prostě takový klasický hrad nějaký, nebo zámek a tady prostě musí mít, spíš zámek než hrad, a tady prostě musí mít uh, to tak nějak jako klasicky udělaný, počkej kam jdeš jako, se tady zaběhat bylo jako, nebo co jako přesně plánuješ, nevím, ale docela zajímavě je vybavený tadyhle, tady je nějaká socha, to je taková uvítací síň nějaká, nebo taková taková vstupní hala spíš. A pak tady máme tohle, to se mi hrozně líbí. Tadyhle to místo, prostě jak tady máte potom schodiště nahoru někde, to je asi jo, tadyhle, a tadyhle máte prostě uh, to další patro, jako by takhle, jak to je tam vidět, a tady jsou ty obrazy. To je jako vypadá hodně dobře, tohle, takže wow, hustý. No tak jo. Tak se podíváme, podíváme tady dovnitř trošku, běž tam, hele, on, on tam něco dělá. A, a, práce, ona zrovna rovna musí do práce. A nemůžu, to mě štve, že já tam nemůžu dát jako možnost, že, že to, že se na tu práci vykašle. Co když dám, já dám poslat samotnou. A teď dám jí do práce škrtnu. Jo, dobrý. A že by zavolala třeba jako, ne tohle jsem nechtěl, že by zavolala do práce. Vzít si dovolenou, Kolik má dnů dovolený? Do 8 dní, no tak to je na pohodu, tak to je v pohodě. Tak jsem dovolenou. jsem si dovolenou. To si můžeš dovolit teď, Není problém, že jo, no má den volná, super. Tak to je v pohodě. Žádný problém s tím nebyl. Tak bezva. Tak se seznámíme s tadyhle tím upírem, hej. To je nějaký špat... špatný vztah tam má. A... Oh. OK. Nevím, jestli jsme se mu tam nějak vetřeli do baráku. A je jej. Ale ono bude líp určitě. Hrát hry mlu, tak určitě. Trošku si spolu pokecejte a ono to bude v pohodě. Zeptat se na upírskou historii, jasně, to se musí zeptat. To je dobrý, že tady dali varhany, ty kráso. Což je tady jako nová dovednost. O tom prej nic neví. Jo takhle, nic o tom neví. Aha, jo takhle. To říkají někomu jinému. Akce. Tvořit skupinu, jasně to ne mluvit o bylinkář, jo, třeba něco v jeho bylinkách, zeptej se ho. Já mám pocit, že se s ním, ještě, ještě se, ještě se ho zeptáme trošku, ha, Matěj to, chválit upíř životní styl, OK. Se mu trošku zavděčíme nějak, nebo. Co děláš bylo pořád s tím, tím telefonem? A on pořád se jim nějak jako kazí ten tak záhadně. Tak se pochlub rodinou, to je velmi dobrý. to no tedy sám chudák, a ty se začneš tady chlubit rodinou, to je bezva. Jo, to si je yes. pochlubit se fotka. Ano, ještě fotka má s tou rodinou se taky můžeš pochlubit, že jo? To je taky bezva. Když už teda, tak už. Ale jo, prej, prej byl rád asi, jo, to, to je to v pohodě. On si už asi zvykl na tu samotu, tak, že není problém. Zákeřní, On to, to bude trošku těžký se s ním bavit, protože ono to pořád nějak zhoršuje, ale někdy by mohlo být potom, uh, pak by tady měla být možnost jako, ale počkejte nějaká omluva, tak to můžeme zkusit, ale někdy by tady potom měla být možnost jako, uh, řekněme, požádat o to, aby se stala upírkou, tak to zkusíme schválně. Elegantní omluva, ok, tak jsem elegantně omluv a ono to bude v pohodě co zase jdeš hrát a my se s tebou jako tady chceme bavit, ale ona se ti ještě elegantně omluvila k tomu a, a ty nic, ty si toho nevážíš, jo? Tak to je špatný, ale příjemný rozhovor, tak už to třeba půjde. Tak ještě nadšeně vyprávět opírek, ano, Nad, nadšeně vyprávět o a on bude rád určitě probírat herní strategii, jo? Třeba rád hraje hry, víte co? Jednotvárný rozhovor? Ty krása, to, to nějaký náročný. Co zase chceš hrát? Ty, ty se s ním ani bavit nechceš, to tak vidím. Vidím, že to tak bude, ale musíme se s ním bavit. Jo, takhle, aby, no tak určitě. Ne, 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 požádat o převlečení. Cože, to tady nějaký přidali, ne, to tady nikdy nebylo. Debatovat o existenci upíru. Jo. Řekni muže to, že upíři neexistují. Hm, to tomu asi řekla pravděpodobně, protože proto tak nějak to jako nepřijal to, co mu řekla. Nebyl z toho úplně nej, nejradši. A no, přiznej se ke strachu z upíru, on tě sežere potom třeba nebo je co. Je. Že... Ty krása, co děláš špatně? OK, tak se o upírech radši nebav vůbec. On to asi nemá rád, jako. No, jenže já mám pocit, že cokoliv, s čímkoliv se to... What? To s ním se nedá vůbec bavit, co to je za člověka tohle? OK. Tak zkusíme veselé. Upíří vtip radši ne. To by se mohl naštvat. Bude do co, za vtip. To taky ne? Ty kraso, hej, s ním se fakt nedá bavit vůbec. Tak on nejlepší, ne třeba rád rybaří aspoň. Nic? Tak komplimento. What? Cože? Tak upíři vtip teda, zkus třeba, třeba ho to potěší. No, nic, samozřejmě, že ne. Ok, s tímhle člověkem se nemá cenu bavit, on je nějaký divný. Co to je za člověk? Ale tady, ten barák vypadá fakt hustě. Fakt dobře, fakt hustě. Hmm. To teda. A ještě tady nějaký sklep koukám. Tak ten vypadá taky hodně hustě. Tady dokonce pavučina. A může mít spad do rakve, to je taky dobrý. OK. No, já bych to viděl tak, že půjdeme sem. Tady byly ještě nějaký upíři, že jo. No, ano, samozřejmě, tak je naštívíme. Třeba se to bude dát, ten, ten má nějakou blbou náladu, nějaký blbý den nebo něco takového, takže se s ním nedá vůbec bavit. Tak prostě stane se, no, tak si promluvíme s těma dle, s těma lidmama. Naštvaná je kvůli tomu, hele. Veselé představení. Jo, to asi bude upír. Asi. Mám takový pocit. Bo. Jo, ten vypadá už oproti tam tomu v pohodě, ten už. Myslím se, to dívat se to ne, to ne. Nemůžem třeba... Něco jako, aby se zbavila toho, počkej. Hmm. Aha, tak jo. Akce ne. Já jsem si říkal, že se nedá, aby se mohla nějak zbavit toho, že je naštvaná. to je dobrý, to vyprchá to se zvládne. Tak snad na něj nebude moc zlá teď tomu kvůli tomu. Materialista, OK. Vychrsnou pití, tak určitě rozradostně teda den, třeba ono ti to přejde. Tak dlouho ti to má přejít? Za tři hodiny to zvládneš snad. Urážli, urážející je rozhovor, no to se nedivím, protože. A dobrý, už jsou. Co? Tak okay, oh, no. Tak jo, dobrý, nebudu nic říkat, nebudu vám bránit. pohodě. Je tady už ta možnost, to asi ne. Oh, požádat opravdu. Ty krás, tak to zkus. To jsem čekal, že to bude později, ale on to taky může odmítnout. A na druhou stranu, jako se, že jo, jako kopru, A je, je. A je, je. Tak jo. Kdyby to Matěj viděl. Cože? Boha, tak jo. Na to nemáš ani zuby, ne? Ale tak jo, no dobře, ok, jak jsi to udělal, dobře. Asi bys to zvládl, hej, tak. No tak v pohodě, v pohodě. Tak jo, tak jo, použít koupelnu, no tak jako můžeš. Jestli chceš, jestli tady něco, nějaká je. Tady v parku. Musíš to oběhnout, ano, správně. Tak jo. A teď ještě upírem se nestala, ale každopádně tadyhle. Podivný hlad, zdroj, divný pocit. A chuť stále roste, ale ne hm, na jídlo. asi. A, je z, a znechucení jídlem přijde za x vykřičníků. Takže nevím, jak dlouho to přesně bude trvat. OK. Tak to asi bylo radši běž domů. A běž, běž, domů, běž domů. Máš volno, takže to je v pohodě. Já nevím, jestli pak bude schopná vůbec dělat tu práci přitom. Ale tak jako, no nevadí, tak uděláme změnu malou. Malinkatou změnu. Uvidíme. Tady tam uděláme pak nějakou temnou místnost. OK, to jako Matěj tady celou dobu. Jo, on už je v práci. Aha, tak jo, tak jo, tak jo. Tady stále najednou je v práci. No, tak jo. Dobře bylo, dobře, dobře. Máš hlad? OK. Nech se si jistý, jestli pro tebe bude úplně vhodný normální jídlo. Počkej, dali jsme tady už aspoň kuchyň, ono to fakt jako to zařízení tady ještě není. Protože jsme fakt jako se sem sotva nastěhovali. Ale to nevadí. To nějak potom časem zařídíme. Samozřejmě. Tak dáme... E, něco uvář, něco uvář. Český přísady asi nemáme, ale tak... Něco speciálního. Chili. Jo, čili třeba a dáme třeba na večírek, no, ať to máme na díl trošku dopředu už navařeno. To se vždycky hodí. Poprvé něco byla vaří v nové kuchyni. A možná naposledy. OK. Matyáš se vrátil, jasně, má dobrý známky, všechno. A Matíš zase viděl nějaký peníze, takže super pohoda. za kolik nám vlastně Matyáš vyroste? Já mám pocit, že už velmi brzo. Za sedm dní, no to není až tak brzo, ale jako už se to blíží, už se to blíží, takže to je fajn. Já jsem jako nastavil, že předtím, dosledujete sledujete tuhle sérii od začátku aspoň třeba nebo tak, tak asi víte, že jsem tuhle tu sérii tam nastavil, aby stárly pomalej, aby nám jakoby nezestárly tak rychle. Myslím si, že to je asi tak lepší. Většinou i když hrajou, tak to tam mám tak nastavený, protože jinak mi přijde, že se strašně rychle a nestihnete tam pořádně nic ani udělat jako za jejich život. Takže, je to tak podle mě lepší. Ok, Tak jo, byla, byla se na jí. A jsem zároveň... Hele, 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 Hle, nové dítě nocí. Jelikož se řadím mezi starší upíry, je mi potěšením přivídat vás v naší rodině. Nejprve si budete muset zvyknout na touhu po plazmě, které říkáme Žízeň. Nezapomínejte, že Žízeň sice může být velmi nepříjemná, ale nezabije vás. Tyto palíčky plazmy vás mo mohou... Vám pomohou přežít alespoň několik prvních dní. Hlavně nechoďte na slunce a všechno bude v pořádku. A je, je, jsem to nemusel číst, protože tam a tady se to čte. Mohli byste mi přestat volat? takže řízení mě nemůže zabít. To je dobré vědět. OK, budeme jakože hodný. Ale máme první úroveň dovednosti upíří tradice. U, objeveno upíří tajemství, no tak to je ústí. Takže to máme tady další dovednost uh, přidanou v tohle tam herním balíčku a to je upíří, jak to je upíří historie, nebo jak to tam bylo. Upíří tradice. Upíří tradice. No, tak to je super. Tak to už jsou dvě nové dovednosti. Možná tam ještě něco bude. Vezva. Uh, nepřipadáš mi, že bys to nějak jedla. Ale jo, dobrý, už jo. Už, už jo. Máme tady nějaký negativní vlivy? Ne, akorát, že za chvilku jí přestane chytnat jídlo. Záhadně. Tak jo. Nevím, kam se vždycky dá to jídlo. Někam do kapsy, asi záhadně. Měli dítě, má starověká plazma mi říká, že jste nedávno začali svou přeměnu v upír. A sice to bude ještě nějakou dobu ale žádný strach. Noc už se na vás třese. A je, je. Že to trvá několik dní, OK. A už máme díky tomu druhou úroveň dovednosti upíří tradice. OK. Uh, přes počítač si můžeme není koupit velkou upírskou encyklopedii první díl. OK, tak to si můžeme pak koupit, aby jsme si přečetli o tom něco, jakože, aby věděla do čeho to jde. To je docela dobrý to vědět takhle. Potom co se už to stane, vítáme vás v sousedství. Jo, aha, oni nás tady vítají. Tak jo, počkej, proč nemůžu dát do toho? OK, tak já to udělám trošku jiným způsobem. je to v pohodě. Proč tady na do ledničky? Dobře. Vložit porci do in... Ne, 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 ne. odnést. Ale by si z toho zrovna někdo chtěl vzít. No, dobrý, já to... Ne, takhle odne... No, to už je jedno. Jsem to myslel vodnes, že to dá do lední, no tak jo. přivítáme rychle sousedy, nebo nás, nebo to se tady na nás, na, nás naštvou. Ano, pozvat při sousedy dovnitř, jasně, to musíme. Určitě někdo nám přines sídlo. Že by nám někdo přines sídlo? To by bylo fajn. Hej, že nám někdo přines sídlo? Já doufám. Teď to tak jako vypadalo. Tak se trošku se zábíme, Veselé představení. To už je pryč, ne to? No tak aspoň jsme ji pozvali dovnitř, ale tak někoho budeme znát, jako. No jako, to je fajn, že vás takhle doby tu příporu představit, než se sousedí nebo tak. To se jako moc nestává. On nám nepřiněl sídlo nikdo, tam ale někdo stál sídlem v ruce, to není fér. Už jsem to očekával, hm. Jak je na tom s tou proměnou? Pořád je ten podivný hlad. OK, hele. Asi by bylo dobrý, aby si dohodila sprchu. To by si asi. Jo, počkej, to asi jen tak nepůjde, protože to tady nemáme. To tady jaksi nemáme ještě daný. Já jim to tady hodím jenom nouzově, protože to se s tím tady v tom díle teďko nechci nějak zařizovat velice. A protože tady spíš v tom ledíle chci, aby jsme si ukázali ty novinky toho herního balíčku. Uh, takže já třeba jenom do téhle místnosti teď rychle hodím, co máme v rodinném inventáři. Já už jsem se lekl, že to tady zase není. Jako, stejně jako minule jsem se lekl, ano, přesně tak. Takže si tady akorát hodíme tenhle záchod. A ještě, jestli tady máme nějakou sprchovou, nějaký sprchový kout nebo něco, což bychom tady měli mít, nebo nějakou vanu. Něco, a oh, to je nějaká moc velká vana. Nemáme sprchový kout? Tak dobře, no, tak já vezmu tu vanu. Tu rohovou vanu. No, dobře, tak já to hodím tedy aspoň sem, třeba. Jo, je to takový velice dočasný zatím. No a záchod můžem nechat dole, třeba. A ještě nevím, jestli tady má Matyáš někde postel, takže mu tady dočasně hodím a aspoň něco, aby se mohl někde v něčem vyspat. No, možná je to ta, i, i ta jeho. Prostě fakt dočasně, tak jo. OK, bylo, tak teď se už můžeš jít umejt, takže super. Tak se běž umejt. Protože ať jako seš v pohodě, víš co, čeká tě ta proměna, tak třeba uvítací výbor. Wow. Že co tam píšou to? Sousedy vás přišli přivítat, seznámit se s vámi a možná vám přinesli ovocný dort. No, vám pocit, že ne nezanesli. Něco tam drželi sice, ale možná s tím utekla tam ta, co hned odešla. Takže bez vás, není tady něco jako požádat o dort, nebo něco takového? <laughs> Poděkovat za příchod, třeba nám pak dají dort v reakci na to, zkusíme to. A ten ji nezná ještě, tak se, tak se, jí představ a ono to vyjde třeba. Je nesvá. Tak, poděkovat za příchod a to by nám mohla něco dát za to. Ha, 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 ne? Ne, tak ne. Tak jsem doufal a ono nic, no. Hmm. Tak nic, nevadí. Leda by jí znovu zkusil poděkovat, ale to asi by nepomohlo už. Tak energie by se pot, by potřebovala doplnit a zábavu, ty krásu. Tak se podívej na televizi. To by asi bylo dobrý. No, nějaký, nějaký film, podívej se na nějaký film třeba. Soustředěná, jo, takhle. Počkej, já nechci říkat, ale počkej, možná je to protože to je zrychlený. A, to je protože to je zrychlený. Máme rád, že jsme si popovídali. Počkej, což je to je hustě, jak tady jsou ty lidi takhle vedle sebe, jak se spolu baví. Zároveň. To je dobrý. Ani nevím, jestli to tady bylo. Myslím, že ne. Jo, tady je to, takové takhle přepínání mezi těma lidma, jakoby. Aha, tak to je fajn. Tam to bylo trošku jakoby komplikovaněji udělaný. Dřív. Velmi soustředěná, to je kvůli té televizi, myslím. Tak to je fajn. OK, zábava už má dobrou, takže si myslím, že teďkon může asi se jít už vyspatrači. Už se trošku připozdívá, tak dále a tak dále. To nevím, ale jak to bude, když by měli děti a ona by byla jako upír. No, to úplně nevím. Hele, Matyáši, dokonce už tady máme záchod, takže si můžeš odskočit. Je to velmi nečekaný, že už to jde, ale opravdu to tak už jde. Tak, super. Dělej. No jo, já vím, už, už se dočkáš v pohodě. Tak jo, plné energie, no tak to bys mohl něco uklidit, no to bys mohl. No, ale tak jako, tak se běž taky teď vykoupat, no a pak asi by bylo dobrý už taky spát Naštěstí máš tu postel už nahoře, takže ne, nebudeš to mít nijak daleko. Požádat o pokropení příšely spod postele. To pak zkusíme někdy. Když bude, ono, bude mít příšeru tady pod sebou <laughs> v tom spodním patře. <laughs> Jaj, Protože byla, no. Protože byla. Podivný hlad pořád. Ještě se to nezměnilo. Tak uvidíme. proč jsi vzal Vánoč? Hele, už to bliká. Znechucený Znechucení jídlem, zdroj bolavé břicho, všechno to jídlo chutná hrozně. Co se to děje? To nevěstí nic dobrého. Přijde ohlad za vykřičníky, teda otazníky. Což je, asi mi objevil, že někdo nebo něco zvláštního bydlí pod jeho postelí. A je, je, a je, je. To je v pohodě, Bude v pohodě. Má? Cože? Ne, kašli na to, běž spát, prostě normálně. Aha. Počkej, povídat si. Povídej si s ní. Hele, Simík Matyáš nedokázal navázat kontakt s příšerou spod postele. Vypadá to, že se nechce teď s nikým kamarádit. To je škoda. Mluvit. Povídat si. Ještě jednou, to zvládneme. Ne, kašli na to tady. Jo, on jde za nima. Ty ho probudíš ho, on potřebuje pak jít do práce určitě. Kašli na to. Tak se běž vyspat dolů na gauč třeba. No, běž si zdřívnou tam. Oni pak přijdou, proč tam spí na gauči a ho, no, mám pod postelí příšeru. A oni, yes, tak určitě. A ah, už stává. No tak teď už by jí mohl vyhnat, teoreticky. Čistě teoreticky by už mohl. Zkus to, jestli to zvládneš. OK. Kudák příšera. Chudák, chudák. <těž> Bude mít, mít mokrou postel. <těž> hmm, tak asi to už je prej. Už tam může spát? Jo, už je to v pohodě. Už je to v pohodě. Zabrat? Jasně, už to má zabraný. OK. Byla už je taky vyspaná, takže už může vstát. A teď kon by bylo asi dobrý si odskočit. A jak to vypadá tady? Snusení jídle má pořád, OK. No, tak to jsem zravej. A teď kon si dej nějaký jídlo, hele dej si dokavať ještě můžeš nějaký jídlo. Jo, tam to jsme vlastně vyhodili ehem, tak si nějaký rychlý jídlo jenom. On <laughs> si dává pořád več večeři z mikrovlnky určitě, to je úplně, to je úplně jasný. Eh, tak něco uvař. bude tak poslední jídlo, co budeš vařit možná. Když ona ji můžeš vařit, akorát si to nedáš no. Dačos se salsou, yes. To zní fajn. Tak to fakt Jí to jídlo z mikrolonky? Co to je? Cereálie. Počkej, uh, on si ohříval... Jo, jasně, jako že to mlíko si ohříval asi. No tak jako dobře no. tak jako, dobře, dobře, dobře. Okej. Okay. Teoreticky se to dá pochopit. Já se to vždycky dává studený, ale tak ok. Pustý. Já mám chuť na načos z toho až. <laughs> ok. A, co tady mám? Cože? Klubová zvídavost? Co to je? A je, je. A je, je. Ale klubová zvídavost. Zdroj. Neúčastnit. Neúčast na klubovém setkání. A znuděná plus 1. Tak oni mají teoreticky jako bez setkání pořád, protože tam jsou jenom oni, že jo? <laughs> v tý, v tom klubu. Ale tak ok. No jo, stěžuj si, stěžuj si. <laughs> ok. Tak, uh, možná bys mohla přejít, přečíst tam tu knížku schválně, nebo přečíst knížku, objednat tu knížku uh, přes komp, nevím jestli tady komp, ne, ten tady teď nemáte samozřejmě, protože tady nic nemáte, nemůžeš přes mobil. To by bylo dobrý, ne? Ne. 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 Asi taky ne, já když mám prohlížet web, to asi taky ne. OK, hele, dobře, dobře, dobře. Tak to uděláme teda jinak. Budeme tady muset znovu něco dát. Ale jako všechno to máme, ale prostě to tady ještě nic nemáme umístěný. To být ten problém. E, někde jsme tady měli ten náš starý dobrý stůl. Na ten komp. Takový ten za tu odměnu z toho zaměstnání. Ale tady, já jsem to tady dole. OK, tak já to teda dám aspoň když už. Tak to dám na to. Jo, on je rozbitý ještě ten kom, byl takhle. To je bezva. No a ještě tam zní ten zvuk, že to je rozbitý bezva. Tak jo. No, tak to dáme teď tady třeba. Zase dočasně. Ano, všechno je dočasně. Všechno je v tom dobaráku momentálně dočasně. To můžeš opravit, to zvládneš, ne? Byla je určitě zdatná v tomhle, byla to zvládne. Oprav to a bude dobře. A, ah, super. Tak jo, tak to by si možná mohla, kde to máme? Uh, upíří tajemství. Hledat informace o upírech, to nejdřív zkus. Ne, dáme poslat samotnou. Škrtnem, odejít z práce, chcete to udělat? Ano. Tak a teď zase znova uděláme to, co jsme udělali předtím, že si uh, vezmeme dovolenou. Co jsi řekla? Co? Asi jsem špatně rozuměl. OK. o oh, má volná volna v pohodě. V pohodě, teď máš ještě 6 no to je v pohodě úplně dobrý. předpokládám, že to je placený den volna, takže to je úplně v pohodě. Cítíš se příliš nepříjemně. No, proč říct, jak čeká ta proměna? Jo, tady máme totiž ten nebo Aha, tak hledej díly v tom nejdřív, ať si, si je teda vezmeš a ten zbytek vyhodíš. A bude to tady dobrý, bude to v pohodě. Co, něco ti vadí zase? Vyhoď to prostě a neřiš to, ha? za to dostaneš prachy, bezva. Tak, teď by si konečně mohla hledat i informace o upírech, super. Ha? A je, je. A už je velmi nesvá zase, zas, proč? Proč? Špatné prostředí, tady není nic, snad už co by se tady jako dalo považovat za bordel. Ok, jídlo uklidíme, akorát. Proč nemůžeme můžeme dávat do ledničky pořád to jídlo? Taky divný, ne? No. Tak jo. Víš co, tak ty dáš vložit do inventáře, uklidit, zvolat kýdlu. Tak uklidit je teda asi dát to do ledničky zřejmě, předpokládám. A pak teda tohle ještě by se dalo považovat jakože by to mohlo vadit. Co děláš? Sníst? Nemáš hlad přece, nemáš chuť kýdlu, tak co děláš? <laughs> ne, ona... Jo, teď nemůžeš dělat nic momentálně, to je taky dobrý. A už je to v pohodě. Tak teď by si z toho konečně už možná mohla hledat ty informace o pírech. Ha? Vezva? Že by? Ty krásovna, ona nemůže nic dělat. <laughs> a tak, co tady ještě za tady už nic není, tady akorát ta a to jídlo zase vzal Matěj, uklid, chodíš se dal sem, já nevím Já nevím Píš co? Píš sem Já ti to předám. Někam kde je méně věcí, které by Ti mohli vadit. Dáme ti to třeba sem, ti to dáme. A bude to, no, v pohodě. Tak běž sem a ono bude dobře, určitě. Tady ti nic vadit nebude, možná. Možná. Jo, už je to v pohodě. Tak a teď už by si mohla konečně snad najít ty informace. Možná. Teoreticky. Zvládneš to, ale vypadá to, že to zvládne. Tak co, najdeš něco? Najdeš nějaký informace? Ha? To mě docela zajímalo, co, co, co se dojde dělá. Hele, hele, hele. Byla už vyčerpala všechny informace o opírech, které se na internetu dají najít. Pokud chcete vědět víc, možná by si mohla pomocí počítače objednat nějaké knížky. OK. Ahoj, trochu se nudím, nepodnikneme něco, můžeme jít poznat nové lidi nebo navrhnit něco ty. To určitě, za ní se neznáte, tak byste poznávali někoho dalšího společně. <laughs> ne kašlem na to, možná později, teď ona te teprve se s tím upírem stane, takže takže ještě vydrž, hele, vydrž OK, koupíme knížku Jo, to ona nemusí, ani, nemusí, tam ani jít Proč zase velmi nes... Jo, ona už má hlad teď dokonce, no tak jako Původně si to děláš už jako, že ti to nějak nedělá dobře, ale tak dobře teda, no, tak si dej rychlý jídlo teďkon, třeba ovesnou kaši si udělej, no, Děkujeme za objednávku, já už jim, že má v inventáři ty věci rovnou. Co? Tak to s, ním ne, když mám hlad. A ke si to nevezmeš, ne? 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 Co ty dělá? Jsme tě nezvali? To jako se pozval sám asi prej. Tak jo no. Jak to tady vypadá? Hele, už, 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 to, to, už to bliká, už to bliká. Už to bylo vidět, že to bliká. To je dobře už se nám to blíží, tak to by si možná mohla přečíst tu knížku teoreticky. Počkej, co kdyby si sedla sem a tam si to četla, to by možná bylo dobrý, protože tam tě zase nebude nic rušit, možná. Ale hmm, no. ztracená chuť k jídlu, počkej, jako úplně už asi. Zdroj pokles lidství. nic nedokáže zase ti ten do žaludek. A počkej, cože to tady je? Bude mít žízeň za x vykřičníků. Otazníků, proč říkám pořád vykřičníků, počkej, počkej. nic neskoušej, hele, a přečti si tu knížku. Ne, to nejono, to je bylinkářství. My chceme tuhle. Upíská encyklopedie, OK. Přečti si to. Oh, dokonce je z toho soustředěná, ale proč? Tady máš tolik místa na sednutí, sedni si s tím, prosím tě. máme ty až pozvat spolužačku Elsa? Jasně, proč ne? Dělej. My se seznámí s někým, myslí teda, ne, už, no tak jako když jí zvedou, tak jí asi zná. Já nevím, jestli jsme, mys... on se s někým bavil tuším nějak trochu víc, ne? Ale to už je dávno, to už je dávno to možná jako, no s tou se zná, zná trochu víc, no tak jako, proč ne, OK. Tak, svěřit klíč odbytu, to, to, to jsi blázen, tak určitě, na něco si hrádáme. Ten blázen, co tam bude, kdo co by tam dělal potom. Hele, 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 něco se blíží, nebo to bylo jen tak jako, že to občas něco to. Kolem toho nějaký divný, tady nějaký kolečko, nebo co to je. No, tak. To bude zajímavý ještě. Počkej, tam to něco psalo předtím, nějaký upozornění. Uh, se že upír je prý možné vyléčit. Když bude pokračovat v bádání, možná se o tom časem dozví víc. Je možný je z toho vylečit. takže když jsme teoreticky, hele počkej, objeveny balíčky plazmy. Synka by byla alternativní způsob, kterým upíři jim mohou uhasit žízeň. Nyní si je může objedávat uh, přes internet, tak super, ještě není upíra už toho ví tolik, to je dobře. Musí tato být připravená, to je velmi důležitý. No a ještě se najes, ačkoliv ti to asi nebude chutnat, mám takový dojem. Ale tak jako, jestli myslíš, že to je dobrý, ale tak jako doplňují její to hlad. Uh, počkej, co podá jí utrvuje tenhle? Každopádně, pocit nevolnosti, nechutné jídlo. A nebo prostě jídlo, <laughs> tak bych to asi jako zobecnil v jejím případě. Ne, že by to jídlo bylo nějaký špatný, ale proč jí pořád tak vadí ten strašně, jako že tam je prej bordel. Protože on tady nic jako není už, teda aspoň myslím, tam to bylo akorát tady máme talíř a to je v pohodě a já nerad bych, aby se to zkazilo a máme tam 39 minut, než se to zkazí, tak dělej, musíš to rychle uklidit. Doufám, že to znamená, že to dáš do ledničky. Tak si povídej s ním. On ti pomůže, on tě podpoří. Nemůže se mu svěřit, jakože třeba, jakože budeš upír, třeba, ne? To možná až, až potom, ale to už asi bude pozdě. Ale může chválit upíří styl života. Ta, což jako nevím proč mi to říkala, ale tak OK. OK. Hele, se. se. Oni občas se jí tady něco jako probíhá. Něco zvláštního. Něco záhadného. Jo, ale myslím si, že je jí to jasný. Já myslím, že si někam bude muset odskočit, až to odběhne tam, ale tak to asi prej ne. Jo, nic nedokáže nás ten tento prázdný žaludek. No, tak to je blbý, to je blbý. To se stane. Oh. Pak už bude mít se. Za okamžik s ní už ten upír asi bude. Co jí dělá tenhle? Co tu tady je za člověka? Kde jsi, jak se ten dostal? No, to, to, asi ne, ale... Uh, Vždyť po politice. A proč má na sebe policejní uh -huh. uniformu vlastně? To on tam nakráčí, že se hnudí prostě, tak tady nakráčí do bytu. To je fakt fajn si zamknem ty dveře snad radši. No tak se aspoň s někým pobaví, no, tak proč ne? OK, ale možná by bylo dobrý, kdyby... Ne, to, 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 to ne, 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 dobrý, ale dej si nějaký svoje tradiční oblečení. Tak, nějaký normální oblečení, ne, prostě tam to, co, to, toto. To. Už jí to zmizí? Ne, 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 tak ne. Tak se najes ještě, to bude možná už konečně tvoje poslední jídlo, možná. I když kdo ví, protože to jí, to říkám už asi od třetí míle, že to je její poslední míle, a ono, ono asi ne, a je teď je velmi naštvaná, nebo velmi nesvá. On je naštvaný? Z čeho je naštvaný? Popuřící rozhovor. S kým jako, kdy tady, tady nikdo není? Co? Cvičit na housle. Cvičí na housle. Tady dolé. jsi asi si stěžoval někdo na to, že tam hraje na housle. Wow, to se, ne, to se nedivím. To je v tuhle hodinu, že by tam hrál na housle. Tak... No, no, to se hodí. To je dobrý nápad opravdu, to zase Matyáše něco napadlo jednou. Tady má asi není ani možnost hrát za nemám takový pocit, že jo, to bylo ve trojice, to se tím dalo docela i vydělat. Ale kdo pak mu volá? Nazarek, rádi bychom vás přivítali tady u nás. A páni, to je ale hezký krček, to, to je nenápadný, to je nenápadný. Ještě víc nenápadněji to nechceš jako? Ne? To jako by totiž, no, no, Řekněme, že to není úplně nejlepší. Ale hele, hele, nějaký nový něco. Určitě vás zajímá, k čemu vám je upíří energie. Slouží jako palivo pro upířské schopnosti, pomocí kterých můžete předvádět kouzla. Ale nebojte se. Pokud vám dojde, stačí se vyspat nebo si dopřát temnou meditaci. To vaší energii doplní. Na sluníčku o ní nicméně přijdete a pokud na sluníčku zůstanete i po vyčerpání veškeré energie, prostě jednoduše uhoříte, takže si vedne dávit dobrý pozor, ty kráso. To mám pocit, že se svojí současné práce opravdu bude muset vzdát, protože to by asi nešlo úplně dohromady, se tak trošku bojím. Jako možná by se to zvládlo, když bychom ji tam poslali samotnou, protože tam se to asi počítat jako nebude. Ale stejně úplně nevím. Možná by dělala nějaký speciální noční a nějak si to tam domluvila, ale to se taky obávám, že to úplně nejde tam. Takže asi tak no. Uh, jo, už jdeš taky spát konečně, sláva. Už by to chtělo. On má teplotu, či co to tam psali? Nemoc. Je nemocné, ale ono to bude dobrý určitě za těch pár minut to vyprší a bude v pohodě. A nebo taky druhá varianta je, že... To bude ještě horší. Uh, ty si jako učíš nějakou dovednost současně teď v tuhle chvíli, nebo? Ale počkej. Už to, co tady vyprchává, to? Já nevím, jestli pak tady nebude ještě jedna jako náladovka. Tak si vás to jídlo, počkej, co to... O, nevěřím se mění v kupírku. Ty krásně teď se dosekává volinku. Super, zrovna na tak úžasném místě. Co se jí to dalo za oblečení za prvý? To mě zajímalo. <laughs> OK. Proč tam má tam to divný oblečení? Každopádně tu stejný ten krystal. A docela by mě zajímalo, proč tady má pořád, že se něco učí. Ale máme tady teďko upíří energii. OK, to je prostě jako místo spánku. Pak tady máme žízeň, to je asi prostě místo hladu. Společenskost, hygiena, zábava a potřebu VC tady vůbec nemáme. Hustý. A máme tady nějaký body schopnosti a tady je nějaký něco. Aktuální hodnost mládě upíra a pak tady máme další hodnost mladá upírka. OK, tak to je nějaký jako, asi vývin nebo něco takového. A další odměna bude, až mít... nebo další odměna tohohle to je asi, když dostaneme další bod dovedností nebo schopností. A tady máme co si. Tady máme upíří schopnost nějaký. To je asi nějaký vylepšení, co si můžeme koupit. Ale ten k tomu, že začínáme se čtyřma, tak byste si už mohli něco koupit asi. V konfliktu s aurou nemrtvých, cože. Aha, že některý se asi jakoby proti sobě tak to nejde použít. Každopádně uh, mám pocit, že to je tady tak, že tadyhle máte jako něco, co si vyberete. Nějakou tu schopnost a potom si ale musíte vybrat nějakou slabinu kterou to jakoby vyvážíte. A to, to, to je myslím, že je i napsaný, jo. Abyste to mohli udělat, musíte si nejprve vybrat slabinu. Ale teď kam slabinu nemusíme, tak možná, že na to první to není potřeba. Co tady máme schvály. Rozpoznat osobnost. Zjistíte všechny vlastnosti ostatních simíků. Netopíří forma. Naučte se letat v podobě netopíra, to je ústy. Zakouzlit halucinace. ten nějakého simíka, aby si povídal sám se sebou. Věčný přístup. Získejte schopnost odem zamykat a odemykat dveře u cizích simíků doma. To je docela ústý. <laughs> Studentka okultismu. Využívání méně upíří energie. Hmm, co by mohlo být nejlepší? Já bych zkusil ten věčný přístup, to je docela zajímavý. Zkusíme to. Dej mi to může dát zpátky možná. A zrušit a vrátit tam ty dva body. A takhle. Dej mi to může kdy vrátit, tak to je v pohodě, tak to je hodně dobrý. Jo, počkat. Aha, já vím, že jakmile to potvrdíme, tak už to asi nepůjde. Dobře, dobře, dobře. Nevím, jak to bude s těma slabinama, každopádně možná to po nás potom bude chtít někdy. Ale zkusíme potom jako další netopíří forma. Počkej, tohle to má i tři levely zřejmě. Aha, ale zkusíme tohle. Jasně, OK, tak to vyberu. A teď to asi vrátit už nedám, že jo? Ne, teď už to vrátit nemůžu, už to mám prostě aktivovaný. OK. Ale počkej. Jo, to je jenom zrušit změny, tak to ne. OK, a můžeme se nějak letět sem v formě netopíra. Hustý. <laughs> tak to je hustý. To je hodně dobrý. A já mám, ale upír. Pohybovat se jako netopír, ukázat temnou formu a temná meditace. A my tady máme asi zřejmě zřejmě oblečení. Ne, já uvažuji, jestli si můžeme změnit nějak, a což předpokládám, že můžeme, když bychom si tady dali skříň, Zase tady nemáme prostě nic, musíme si to pak tomu už vybavit. Možná to v nějakém streamu dostavíme, anebo v nějakém dalším let's play, to uvidíme. Tak, a tady dáme schválně vyběr uh, výběr oblečení. Že jestli, mě by zajímalo, jestli se pro tu temnou podobu, jestli se to dá změnit, ale já předpokládám. Mělo by snad. Tak, ale, prostě tady jakože upír. Jo, takhle temná forma. A my je to úplně zvlášť tady, cože? Překopírat si do temné formy, co to tady je? Částik ke kopírování. Cože? Tak to je hodně hustý. A tady to máme prostě takhle. A my můžeme jakoby tu temnou formu prostě úplně předělat. Nebo ne všechno, ale můžeme prostě tam dát úplně zvlášť vlasy a možná všechno v oblečení a všechny. Aha. Můžeme dát úplně prostě Zvlášť to, jakože temná forma prostě bude všechno, třeba tmavý, černý, všechno. To je, to mě docela dostává tohle teda. To je hodně dobrý, takže můžeme dát prostě oblečení a můžeme dát i třeba vlastně nějaký jiný speciální a tady Mě mě by zajímalo, kde jsou nějaký ty, jako třeba na tom obliče, obličeji, jestli se to dá nějak měnit. Nebo jestli to je prostě, co to je. <laughs> nebo jestli se to prostě dá nějak samo tam. můžeme vymazat temnou formu. Hmm. Tak to je hodně hustý. Tak na to se pak třeba podíváme příště a nějaký to pořádně vyberem. Teď to zatím necháme takhle, určitě to musíme předělat, aby to bylo nějaký pořádně temný. OK, každopádně já se s vámi rozloučím pro tenhle ten díl, určitě se těšte na další díly, uh, protože si to ukážem dál, tadyhle nějaký další věci, co s tím tady přidali a... Tak. Jak se dostala najednou do vany? Byla u skříně? To vůbec nevím, ale to koukej. A skvěle, já můžu já teď prostě ukázat temnou formu. A teď se prostě přemění a má temnou formu. To je, to je, je hodně hustý. A skrýt temnou formu, ale pak ji to musíme pak předělat, jako to jako rozhodně. OK, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. A to tady ještě je určitě spousta funkcí, jako co jsme ještě neskusili. Takže myslím si, že tady toho bude docela dost. Zatím to vypadá hodně zajímavě, tenhle ten herní balíček. Takže určitě v další díle si ukážem další věci nějaký a možná i nevím, jak to přesně kdy vyjde tohle video, ale pokud vyjde, tak jak si to představuji, tak by mělo vyjít v pondělí. A vlastně jakoby to pondělí rovnou by mohl být i ještě něco z tohohle toho datadisku ve streamu. Takže pokud se díváte na tenhle ten díl někdy v pondělí třeba před 6 hodinou nebo tak, tak rozhodně sledujte live stream, protože tam bychom si mohli ukázat ještě další věci z tohohle toho datadisku. OK, anebo případně stavit třeba ten barák, uvidíme. Tak jo, dobře, já se s vámi rozloučím. Pokud se vám video líbilo, určitě ho odnoťte lajkem. Pokud jste informováni o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a uvidíme se zase někdy příště. Loučím se a čau, čau, čau.